Tak, můžu říct poměrně jednoduše, zkusíme si, zda králek tu barvu pouští. Samozřejmě můžeme. Co je to nejjednodušší, co si může každý zkusit doma, je voda. Ať už studená nebo teplá. Takže jednoduše zalijeme králek studenou vodou, necháme ho odstát 24 hodin. Pokud se voda zabarví, jasně, že je dobarvený. Pokud se nezabarví, zkusíme ho zalít vroucí vodou a několikrát za den tenhle ten nálev přelijeme. Zpravidla právě ty barvy, které jsou fixovány teplem, tak začnou pouštět až při několikerém zalití tou vroucí vodou. To znamená třeba při druhém, třetím zalití už se začne ta voda postupně zabarvovat a když to zalijeme třeba po čtvrté, po páté tou vroucí vodou, tak už ta voda bude poměrně intenzivně zabarvená. Tak, to je jedna samozřejmě cesta. Druhá cesta samozřejmě, protože ne každá barva je rozpustná ve vodě. Jsou barvy, které ve vodě rozpustné nejsou. Tak samozřejmě druhá varianta použít líh, aceton, benzín, nějaké organické rozpouštědlo, které už samozřejmě odbarví i ty barvy, které ve vodě rozpustné nejsou. To mám jakoby druhou cestu. A samozřejmě ta poslední, pokud bychom se bavili o těch voscích, tak na ně stačí teda jenom nějaké lehké zahřátí. Případně vosky teoreticky by asi mohly i hořet, takže mohli bychom tady dělat i nějaké plamenové zkoušky, že bychom si zkoušeli minerály zapalovat, ale to už se přiznám, asi do takových extrémů tady nepůjdeme. Jednodušší je, když ten vosk necháme odtát v teplé vodě a na dně vlastně té vody potom najdeme voskové jezírko, nebo na povrchu bude třeba plavat pár kapiček toho barevného vosku. Jak testuješ, jestli ten minerál je pravý, jestli je dobarvovaný, jestli je to umělina nebo syntetika? Ten slavný kladívkový test, který jsme dneska dělali, poprvé jsem byl přítomen, moc mě to bavilo, tak nám k tomu něco řekni, proč se to dělá a co se z toho kladívkového testu dá poznat. Tak, z kladívkového testu, řekněme, rozlišíme právě ty minerály, u kterých, řekněme, nějaké té změně barvy nedojde. Nebo je ta změna pouze malinká a třeba ani okem ji nezaznamenáme. Takže, abychom se právě podívali dovnitř toho minerálu, jak vypadá, jestli teda ty barvy opravdu nejsou nějakým způsobem velmi speciální, na které už prostě, řekněme, ty běžné metody nestačí, tak si ten minerál prostě rozdrtíme. Typicky můžu říct, u většiny těch levnějších dobarvených minerálů už to poznáme v rámci toho testu v té vodě nebo v nějakém tom organickém rozpouštědle. Pokud ale už tu třeba máme nějaké syntetické minerály, které výrobci vydávají za ty pravé, tak samozřejmě u nich k žádnému odbarvení nedojde, protože jsou barvené v celém objemu a tím pádem se nic neodbarví. Ale když porovnáme právě třeba plastový korálek, který se tváří jako minerál a pravý minerál, tak první rozlišení už třeba může být i v tom, jednak kolik ten korálek váží. Samozřejmě potom, když se na něho šáhneme, tak jestli je takový chladnější, přece jenom kameny špatně vedou teplo, na rozdíl od plastů, které jsou přece jenom izolanty. Takže když šáhneme na plast, nemá ten povrch tak studený nebo nebude na nás působit tak chladně jako pravý minerál nebo něco, co je vyrobené třeba ze skla nebo z jiného materiálu, který už přece jenom bude tomu minerálu bližší. Pak samozřejmě tady máme druhou možnost. Pokud je ten korálek vyrobený jako imitace nějakého jiného minerálu, nebo je ten minerál vydávaný za jiný minerál, než jaký by měl být, tak už samozřejmě pak, když se podíváme dovnitř, měli bychom najít i vevnitř, kromě toho povrchu, nějakou tu strukturu toho minerálu. A u minerálu zase platí, že ta struktura, pokud minerál rozbijeme a rozdrtíme ji, tak samozřejmě nebude vevnitř lesklá, hladká, ten kámen by se měl jako pravý kámen drolit na nějaké menší kousíčky. U plastu zpravidla, když budeme drtit nějaké plastové korálky nebo něco, co má třeba poloplastový základ, tak zpravidla se to rozpadne jenom na několik málo kousků větších. Zatímco kámen, když do něho dáme pořádnou ránu, tak se rozpadne a vidíme i různé právě střípky nebo takové zrníčka písku, které z toho přece jenom se vydrolí. Takže to už je zase jakoby určitá ukázka toho, jestli ten minerál je jakoby opravdu kamenitého typu, anebo toho plastového. A když se teda konkrétně tady podíváme na to, co tu máme, tak zkoušeli jsme se tady drtit právě různé barevné minerály, které jsou barvené, třeba stylu nefritů, které máme u nás navíc jako ty malajské nefrity. Tak tady právě tyhle ty barvy jsou ještě speciální v tom, můžu říct, co jsem od výrobce jakoby zjistil. Kromě toho, že výrobce ty barvy má opravdu velmi intenzivní na povrchu, neodtékají ani vlastně v teplé vodě, nepouští tyhle ty barvy, ani když je vezmeme nějakým běžným organickým rozpouštědlem, v benzínu už pak pustí, ano, ale řekněme třeba v lihu jsou také stabilní, takže za běžných podmínek, byť je tenhle minerál barvený, tak nic nepustí. Ještě jsou navíc ty barvy fixovány teplem, takže o to ještě lépe, že vlastně nebudou pouštět ani za vyšších teplot. A u těch barvených nefritů malajských, které máme na výcese, takhle třeba zákazník ani nemusí bát, byť jsou ty korálky barvené, že by nějakou barvu pustili.
A to i třeba při sprchování. Promiň, že to skočím. Mm-hmm. Mohl bys ještě třeba mě jako lékovi říct, když se bavíme o tom minerálu, nějakém třeba tom nefritu, mm-hmm. kolik stojí imitace, kolik stojí normální, kolik stojí třeba v nějaké třídě, aby mm-hmm. si zákazníci mohli říct, když budou hledat na různých českých e-shopech, mm-hmm. aby to dokázali takhle jako laicky najít, že uvidí nefrit, mm-hmm. uvidí ho za 2 koruny, třeba uvidí ho za 15, uvidí ho za 80, co si pod tím mají představit, protože to někteří říkají, že ty ceny na těch e-shopech jsou strašně různé pod stejný názvem a to právě podle mě mate při té objednávce. Je pravda, že i my jsme se setkali hodněkrát právě jakoby s názorem zákazníka, že když u nás je jeden korálek čarojitu třeba za 100 korun kus a na AliExpressu za 100 korun se dá koupit celá šňůra údajných čarojitových korálků, takže jsme údajně teda předražení a ještě navíc nabízíme falza za přemrštělé částky. Ano, tohle je jakoby problém takový celkem brutální. O těch minerálech je samozřejmě dobré zprávě. Předtím, než se je koupím, něco si nastudovat. V každém případě. U toho nefritu konkrétně, když se budeme bavit, tam se nesetkáme spíš ani s imitací, ani s ničím syntetickým. Nefrity se velmi často ale dobarvují právě proto, že mají krásný průhledný povrch, takový lehce průsvitný, takže ty barvičky vlastně působí úplně krásně luxusně v tom ohledu, že se v nich to světlo lehce láme, jsou tam nějaké pozvolné přechody barevné a i takovýhle obyčejný jakoby žlutozelený korálek přece jenom působí na člověka docela hezky. Z nefritu se vyrábějí obrovské množství imitací minerálů dražších, právě i třeba zmíněného čarojitu nebo rodochrozitu, které normálně stojí 100 korun kus. Samozřejmě pak je problém, pokud někdo takovouhle imitaci, která opravdu vypadá velmi zdařile, prodá za těch 100 korun, aby to vypadalo jako ten pravý minerál, anebo to třeba prodá jenom o 10 korun levněji. Běžný laik to asi nepozná a je to pak samozřejmě problém. Je to samozřejmě na tom daném dodavateli, výrobci, jestli si to bude nějak ověřovat. V tomto ohledu můžu říct třeba u nás, začali jsme teďka spolupracovat i s Českým geologickým institutem, u kterého si postupně necháme veškeré naše minerály prověřit, úplně všechny, aby naši zákazníci měli 100% jistotu. Takže v tomhle můžu říct, asi nebude v rámci České republiky jiný e-shop, který by mohl mít 100% kvalitu u všech svých produktů jasně danou. Ale když bychom se o tom bavili teďka jakoby v tom měřítku, tak jak si to prověřujeme zatím sami, i bez nějakých certifikací, tak u nefritu opravdu není problém s tím najít minerály dobarvené. Ale pravý nefrit samozřejmě se najde jenom v několika málo barvách. Jednoduše, jak si to ověřím, stačí kouknout v podstatě třeba na anglickou Wikipedii. Tam ty barvy jsou uvedené, které pro ten nefrit jsou, jak se liší třeba nefrit od jadeitu, se kterým se velmi často zaměňuje. A je to. No. Takže to máme nefrit. Tak, ten má, jenom teda ještě cenově možná řekněme, nefrity jsou jedny z těch nejlevnějších minerálů, většinou se pohybují v ceně kolem 2 korun, ať už je barvený nebo je přírodní. Tam v podstatě to dobarvení nehraje žádnou nějakou velkou roli a tím, že je to minerál takhle relativně levný, běžný, tak ani nejde říct právě, že by mělo smysl nějak pajcovat. Mm-hmm. No. Jaký další minerál jsme ještě rozbíjeli a testovali?